Stojíme pod Triglavem, pod jeho severní stěnou. Si to úplně není rozumný, víš co, no. A to video nesmíš spatřit. Moje žena. Alpy tě ohromí, Karole, ale tohle, to tě dojme. Michale, musíme stávat. Ty vole, jo, do píči. Tady je ten hřebínek a vlevo, no jasný. Jo? Jako mě to ukazuje, že máš jít tady úplně dozadu, ale asi máš pravdu. Tak kotel. Kde pak to dneska jsme, co lezem, proč lezem, nevím. Stojíme pod Triglavem, pod jeho severní stěnou. Podmínka je docela dobrá, asi, nevím, nikdy jsem tu nebyl. Lezeme to protože jsem chtěl vždycky podívat a zjistit si, jak to tady vypadá pro další těžší směry. A lezeme slovinský směr, což je tady taková klasika. Dneska jsme tady sami. Takže tak, mělo by to být lehký, taková dopárna, uvidíme, jak nám to půjde. Jaká je zatím nálada, Michale? Mokrá, navená. To nešlape, no. Moc to nešlape. Uvidíme. Ale bude krásně, kluci. Myslím, že to bude pěkný, že si to užijem. A ta stěna je impozantní. Teda. Impozantní, ano. Tady na tom, až to vylezem, tak bych se napil a kouknul do toho, do Souhlas. ropa. Tak máme za sebou druhou takovou lezečtější pasáž. A teď jsme tady v dalším takovým žlabu. Už je takový lepší sníh, krásný firn, takže teď to bude pěkně dupat. Se zatím jako nepotřebuji jistit, vole. Jako je to v pohodě, vole.
Nebo v pohodě, no, tady to asi bude nejtěžší teď. Jako asi je to na Lanex, no, nevím, ty vole. No to jo, tak já už jsem teď v prdeli, ale. Jako tady, vole, je to úplně na píču teď vyndávat lanou, vole, to je jako. A jedna tady, jo, tamhle jsou dvě. Tak já tam zaštandu. Asi to úplně není rozumný líst solo, no. Tak, kluci už lezou hezky pěkně. Tak kotel, jak to vypadá? Jsme skoro nahoře, tamhle dojdeme. Tady jak to šlape jenom nějaký jiný člověk a pak zahneme doleva do kuloáru a za chvilinku už jsme právě na té hraně, až půjdeme nahoru na Triglav. Michal nám to hezky odjistil tady. No. Nahoře prohlásil, že to byla trošku píčovina, to lísolo a A to video nesmí spatřit světlo světla. moje žena ho hlavně nesmí spatřit. Tak už jsme teďka vylezli tady ze šlapu severní stěny a už nám zbývá jenom tamhle nahoru posledních nějakých 400 výškových metrů, no a pak budeme mazat dolů. Dobře, mě to docela bavilo, tohle bylo fajn. Jako byla ta rubačka docela dlouhý, jo. Tahle se musí byla hodinu jsme to vole dupali. A to je to, že jako ty eurounifikátoři. Jako vem si, co je ECB za instituci, když borci si nejsou schopní přečíst základní učebnice ekonomie, protože všeobecně přijímaná teorie hodnoty v dnešní době v rámci ekonomie je ta subjektivní. Michal, Hajda a my ještě jdeme tady ferátka. Magorátor s tou tyčí tadyhle, ty vole. Na vrchol přichází poslední člen výpravy. Matěj Kotlula. Z cestovní kanceláře Kotlula. Bagr. Bagr.